V sobotu 28. prosince 2019 se občané Vítězné a okolí sešli v kostele navštívení Panny Marie v Kocléřově na akci Putování za Ježíškem. Slavnost zahájil pan Václav Lokvenc a kněz Andřej Deniziak. Za zvuku varhan přišli tři králové a předali Ježíškovi dary. Putování navíc provázely vánoční písně a koledy v podání lipnického ansámblu. V závěru pak účastníci mohli v dražbě získat dětské obrázky. Po skončení obřadu se všichni sešli před kostelem u teplé medoviny a společně si opekli i buřtíky. K hodování jim zahrála hudební skupina Na Žďár z Horního Žďáru. Dík patří organizátorům akce, Lesům České republiky, Lesní správě Dvůr Králové nad Labem, obci Vítězná a také římskokatolické farnosti děkanství Dvůr Králové nad Labem. Naše hory krásné zvěstí ozvěnou.